Prima uvádí Obraz lásky. Vinci, zpomal. Počkej, vydrž, no tak. Je, promiňte. To nic. Ahoj, kámo, jak je? Ahoj. Vincente, jak je venku, má velkou radost. Nevadí. Omlouvám se. Kdo se mi omlouvá? Doktorka Harper Higginsová. Tom Becker. Čeho jste doktorka? Nejsem lékařka. Jsem profesorka historie umění. Aha. Ne... Dolu, pardon. I tak vám děkuju, že to berete takhle klidně. Jak jinak? Dost. Čau, kámo. Pardon. Naschledanou. Počkej, Vinci. Dělej, že tu velím já. Cézanne inspiroval kubismus a později modernismus. Všimněte si rovných linií a úhlů. Ano? Kolik z toho bude v testu? Všechno abstraktní umění, které jsme zažili. Uvidíme se ve středu. Je to obrovský úspěch. Zamluvit takového umělce na naší výstavu. Děkuji, doktore Martine. A jak jste Armanda získala? Chválila jsem ho a hodně přemlouvala, až svolil. Tohle nám rozhodně zlepší pověst. Školní rada je ohromena. A snad mohu říct, že tohle vám jistě zajistí stále místo na fakultě umění. No to je skvělé. Doufám, že nevyrušuji. Ne, doktore Browningu. Práce Armanda je tak uchvacující. Jen jsem vám chtěl pogratulovat. Ta výstava bude jistě velký úspěch. A pokud mohu jakkoliv pomoci, stačí zavolat. Děkuji, doktore Browningu. Když mě omluvíte, mám za chvíli sezení rady. Je úžasné mít Armanda. Pravda. Skvělé, doktorka Higginsová. Jen řeči a žádná podstata. Chce si zachovat tvář. Stál o tu práci a mladší kolegyně ho předběhla. Přednášky mě baví, ale musím ještě vést kurzy malování, abych vyšla z penězi. A na malování nezbývá čas? Poslední výstavu si měla před rokem. Úplně poslední, už nikdy víc. Vždyť jsi skvělá. Ale nedost. Stojím v ateliéru a nic, prázdno. O umění můžu učit a předávat něco studentům. To se ke mně hodí víc. To sice říkáš, ale působíš nejistě. Když tohle zvládnu, tak budu profesorka na plný úvazek se stabilní prací a příjmem. Je to opravdu jen o výplatě? Spíš o mé proměně. Malování je minulost. Jdu kupředu. Je zlatý. Já o tobě vím. Chceš jít ven? Tak jdeme. Vincente, co tam chceš? Promiň, Vincente, ale já už nemaluju. Ty jsi tvrdohlavý.
druhý šálek je zdarma. Kdykoliv tě vidím, máš v ruce nějaký ten štětec. Ne. Můžu se na to podívat? Jo, jasně. Klidně. Páni. Chceš přinést pivo nebo něco? Jo, pivko hned bych si bude. Dal. Kde ses naučil malovat? Chodil jsem na terapii v nemocnici a chytlo mě to. Nejsem expert, ale všechno to vypadá moc dobře. Děkuju ti, Franku, ale je to jenom koníček. Pomáhá mi uvolnit se a přizpůsobit životu v civilu. Aha. Tím jsme si prošli všichni. Mně to trvalo dlouho, než jsem se našel mimo uniformu. Ale tohle není dobrý. Je to drahý? Jo, mohlo by. Mrknu se na to nahoře. Mám ho teprve půl roku a jen něco opravím, tak se hned sesype další věc. Proto jsou starý houseboaty tak levný. Zdravím, Maršle. Znáte toho, kdo inzeruje venčení psů? Venčí mýho psa a pudla sousedky. Super chlapík a super cena. Fajn. Mám teď dvě zaměstnání a pomoc se psem by se mi hodila. Doporučuji. Díky. Je to hlavně kvůli vodě. Chce to novou rozvodnou skříň a taky mnohem silnější. Bezva. Já. Nemusíš vyšilovat. Tak díky, Franku. Já. Zdravím. Tady doktorka Harper Higginsová. Zrovna piju kávu v Grácii a zahledla jsem váš inzerát. Potřebuji pomoc venčením psa. Nemohli bychom se dnes nebo zítra sejít a popovídat si. Díky. Opět zdravím. No, jo. Ne. Jak se má Vincent? Je nemožný. A raz to mluví. Můžu přisednout? Teď na někoho čekám. No, vlastně to já taky. Pána na venčení Vincenta. Aha. Dobrý lidi se hledají těžko. Ano, ani nevím, jestli se ukáže. Ještě jsme se nesetkali. Ale setkali. V deštivém odpoledni nedaleko odtud. Vy venčíte psy? Jo. Ne. Vincent nás svedl dohromady. Tak malý a má všechno celkem pod kontrolou. Za jeho chování vůbec nemůžu. Jednou šel za mnou až domů. Já ho nedala do útulku a tak jsem měla psa. Ani nevím, kdo si ho vybral. Obou straně. No, a jak s tím vlastně člověk začne? Chvíli jsem byl v nemocnici pro veterány a chodil jsem tam venčit psy. Nejlepší část dne. A Vincenta zvládnete? Na ten úkol si troufnu. Dobře, takže teď musím na schůzku, ale pošlete mi cenu, doporučení a dohodneme se. Dobře, paní doktorko. Harper? Ahoj. Rád tě vidím. Dáme si kafe? Ne, mám zpoždění, musím jít, promiň. Rád bych si promluvil. Ne, Riku, už musím jít. Ahoj. Maršle, znáš toho chlapa? No, řekl bych.
A. Víš, koho jsem právě potkala? Rika. A chce si promluvit. Jako umělecký kritik nebo bejvalej? To je fuk. Dát přítelkyni příšerné hodnocení. Tohle patří sem. Nedostatek emocí. To chceš, aby tvůj kluk řekl o tvém obrazu? Ne, halo, tohle přijde dozadu. Musím ti něco říct, ale je to zlý. O co jde? Je ti fajn? Definuj fajn. Jakože se nemusíš ptát, co to znamená. Sobecký Armand dostal nabídku na prestižnější místo pro výstavu v Paříži a nám odřekl. Ne, to nemůže. Výstava je za 3 týdny. Může, už to udělal. Co řeknu doktoru Martinovi a školní radě? Nevím, ale aspoň si na chvíli zapomněla na Rika, ne? Na vtípky teď není chvíle. Není. Je chvíle na schůzi oddělení za 10 minut. Horší to být nemůže. Dotace jsou pro udržení standardů fakulty klíčové a závisí tedy na dobré pověsti. Výstava Armanda, pořádaná doktorkou Higginsovou, nám nesmírně pomůže. Když dovolíte, doktore, u Armanda došlo ke konfliktu výstav. Chcete říct, že u nás Armand nebude? Bohužel ne. Mohl bych výstavu uspořádat. Mám umělce, který by se dal přemluvit. A... To není nutné. Mám záložní plán a dokonce lepší. Určitě budete potěšen. Ano, přišla vaše návštěva na 15.30. Zítra ráno mi řeknete, jak to máte vymyšlené. Už se těším a děkuji vám. Co budeme dělat? Najdeme jiného malíře. Ale koho a kde? A kdy? Večer vedu výtvarný kurz. Lidi ho platí, nemůžu tak ho jo, tak... mám zavolat do pár galerii. To vyšlo, já obvolám své kontakty. Zvládnem to. Jasně. Dobrý Zdravím. Den. Dnes je sleva na pivoňky. Nejveselější květina. Jsou nádherné. Vidíte? Ano. Ty barvy jsou tak zářivé a bohaté. Víte co? Beru tucet. Vaše přítelkyně má štěstí, pořád jí kupujete kytky. Manžel je taky takový, ale píše mi písničky. Je muzikant. Písně o lásce jsou pro někoho trapné. Pro mě ne, jsem novomanželka. Mně taky trapné nepřipadají. Zasloužíte si pár pivoněk navíc. A? Děkuju. Linci, ahoj, to jsem já. Ti, co mě napadli, nejsou tak dobří, nebo už něco mají. Jo, já vím, ale teď už letím učit, takže už nic nemůžu... Pověš. Zavolej, kdybys měla štěstí, tak jo. Honem. Pojď, jdeme. Dělej. Všimněte si, jak náladu dodává volbou barev. Jakej, všechno je tmavý. Jo, a co přidat trochu růžovou a rozhařit? Tak asi jste to nepochopili. Řeknete to autorovi? Ne. Můžeš jim namalovat originál, aby je vedl. Kdepak, víte, že už nemaluju. Ale no, jo, určitě. Tak aranžma, dostatečně veselé? Peyton je šéfka, její škola, její pravidla. Namalujem sýr a víno, než to sníme. No, hele, taky Vincente. Souhlasí. Tak jo, dobře. Takže veselé. Ty citrony a já banány. Jo, a ty koláčky. Jo. Moc zajímavá kompozice. Dobrá práce. Tak fajn. Můžeme začít? Malujeme. Jo. Tak jo, jdem na to. Takže malířka,
Oh, teď už ne. Jsem profesorka umění s přivídělkem kurzu. Vlastně naopak. Vincent už se těší na procházku, jen si to užijte. Tak jo. Dobře. Tak zatím. Ano. Zamávej. Kdo to je? Jen mi venčí psa. Mám si taky pořídit psa? Hele, do koho venčí, co? Co je? Kam se tak strašně ženeš? Ha? Já netušil, že mi dáš zabrat. Čekej. Ke mně. Zkusíme tvůj talent, jo? Vincente, sedni. Tak, Leni? A převál se? Cokoliv? K noze ti taky nic neříká? To jsem čekal. To nevadí, nic si z toho nedělej. Pěkně, postupně. Brzy budeš umět sednit. Tak jdeme. Výborně, začni stínovat a usaď do sebe. Hezky. Jak to jde? Dobrý. Výborný, jen to zvýrazní, ať to nesplývá s pozadím. Tady, tady a tady na straně. Ano? A zadívej se i na tuhle stranu, aby ti to přehlušovalo tyhle barvy. Děkuji. Výborně, ale tady trochu uber. No vidíš. Kontrasty akorát. Tady to se mi líbí, ale tuhle oblast bych ještě zesvětlila. Dobře. Je? Dívej, kam dopadá světlo a tak to chceš zachytit. Skvěle. Vážení, dnes končíme. Vymijte štětce a nechte je na sušáku. Tenhle si zarámuj. Tady máme dnešního vítěze. Kdo to maloval? Ten, co venčí psi. Podle mě se živí špatnou prací. Kam zmizel? Odešel. Hej! Hej, počkejte! Proč jste mi to neřekl? Co jako? Že umíte takhle malovat. Jaké máte vzdělání? Kde jste se učil? Jen v kroužku v nemocnici pro veterány. Můj učitel byl mariňák. Když to umí on, tak proč ne já? Nechci přehánět, ale vy máte vážně velký talent. Přeháníte, ale díky. Ráda bych toho viděla víc. Maluju jenom pro sebe. Kvůli soustředění. Prosím. Tak jo. Díky. Pojď, Vincente. Tady bydlíte. Ano. Páni, jste samé překvapení. Znáte to. Impulzivní koupě. Byl by dobrý, kdybych ho nemusel opravovat. Čau, Tome. Ahoj, Franku. Představím vás. Franku, moje známá Harper. Moc mě těší, Harper. Napodobně. A kdo pak je tohle? To je Vincent. Vincent? Ahoj. Fajn pes. Díky. Jo. Tak co, už se vám pochlubil? No, ale... Chystáme se na to. Jeho obrazy musíte vidět. Franku, nech už toho. Proč? Je skvělej malý, vážně je. Už se těší. Použití barev je tak úžasné. A ty krajiny, páni. Poslední dobou se zaměřuju na kytky.
dám na instinkt. Dost to připomíná Van Gogha, mého oblíbeného malíře. Vážně. Proto mám Vincenta. Jo, aha. Babička byla z Holandska. Jo? Van Gogha milovala. Říkala, že jsme možná příbuzní. Vážně? Jak to? Její rodina byla ze Zendertu, v Holandsku. Odkud byl i Van Gogh? Jo, přesně tak. A podle vyprávění v naší rodině, moje praprababička Van Gogha znala a v jednom svém dopise naznačovala i románek. Možná jste příbuzní. To vysvětluje ten talent. Já nevím. Maluju tak, jak to vidím. Organizuji výstavu a přišli jsme o malíře. Zní to šíleně a je to na poslední chvíli, ale nechtěl byste vystavovat? Jo. Lichotí mi to, ale když maluju, tak jen pro sebe. A... To je jako dramatický efekt. Ne, nezlobí rozvody. Musím to nechat opravit. Je to prodejní výstava. Škola má procenta, ale většina by šla vám. Peníze se hodí. Nezaručím, kolik se prodá, ale na opravu jistě. Promyslím si to. Stačí. Do zítřejšího rána. Zdravím, maršle. Nevíte, jestli tu Tom Becker byl? Nebyl. Dobře, tak pokud přijde, dal byste mu tohle a kávu? Jen to? Pochopí. Dobré ráno, doktorko Higginsová. Škoda, že jsme přišli o Armanda, ale prý se přeceňuje. Jde o vaši alternativní volbu. Ano, tu samozřejmě mám. Jde o mimořádný talent. No, to bude asi on. Jmenuje se Tom Becker. O tom jsem neslyšel. Ale uslyšíte a škola získá slávu za to, že ho objevila. Doktor Browning má známého malíře. Nemohu riskovat s neznámým autorem. Není neznámý amatér. Jeho práce je vyspělá a jeho znalosti umění jsou encyklopedické. Nezaujme tolik jako etablované známé jméno. Jméno? Jistě, tak abyste věděl. Tom je prapravnuk Vincenta Van Gogha. Proč jste mi to neřekla? Stalo se. Více záleží na jeho dílech. Až tohle uslyší rada. Jistě. Víte, když si mě někdo najme na venčení, tak pak nechodí s námi. Já vím, ale musím s vámi mluvit. Jde o výstavu. Jo, omlouvám se, že jsem nenapsal dřív. Mám další problém na lodi. Má to menší háček. No, tedy ne přesně háček. Vymklo se mi z ruky vylepšení věcí. Řekla jsem, že jste prapravnuk Van Gogha. Cože? Já vím. Proč jste to udělala? Vedoucí katedry chtěl někoho, kdo přitáhne lidi a mě napadlo, je... Na tom nezáleží. Máte talent, vy si to zasloužíte. Třeba jste s Van Goghem vážně příbuzný. Ne, s tím nesouhlasím. Takže končím. To ne. Umělci si životopisy vylepšují, aby se zviditelnili. O to nestojím. Chci si jen opravit loď. Proč je to tak důležitý? Jsem tam jen na smlouvu. Kdyby se výstava povedla, tak by mě zaměstnali. Peníze se hodí, ale to s tím Van Goghem je šílený. Až uvidí vaší práci, tak na to zapomenu. Tohle má být jako omluva? Harper, dostala jste mě mezi skálu a potápějící se loď. Promiňte. Oh, možná znamení. Nebo varování. Doktorko Higginsová, slyšel jsem, že váš malíř je potomek Van Gogha. Doneslo se?
Skutečný prapravnuk Van Gogha? No to je úžasné. Ano, to je. Jaké štěstí, že jste ho našla. A náhodou v tu pravou chvíli. Až uvidíte jeho práci, hned to vás napadne, Van Gogh. Skutečně? Omluvte mě, ale pospíchám na svou hodinu. Povíš mi, o co jde? Čekala jsem, kdyby mi to nevyšlo. Ty chceš, abych umřela z vědavosti? Našla jsem výjimečného umělce. Vážně příbuzného Van Gogha? Možná. Třeba. Venčí mi psa a je to talentovaný malíř. Jeho práce je dobrá, má skvělé oko a maluje v podobném stylu jako on. Koho přesvědčuješ? Tebe, Larse, doktora Martina, Toma Beckera, čili umělce, který sám o sobě pochybuje. Ach, co jsem to provedla? Jak můžu pomoct? Co děláš odpoledne? Na škole jsou hodně zvědaví a určitě se vás budou na Van Gogha ptát. Tak mě napadlo projít si jeho práci. Dobře. Myslíte, že to zvládnu? Vy jste ten s rozbitou lodí, tak to zkusíme. Začneme s jeho životopisem. Van Gogh začal naplno malovat až před třicítkou. Začal pozdě, takže jako já. Přesně. Jeho prvním velkým dílem byly jedlíci brambor, ale ty nevytvořil technikou, která ho proslavila. Otázka. Musí vážně znát všechny detaily. Řekla jsem, že jeho znalost umění je jako z encyklopedie. Aha, dlouhá noc. Počkej, kam jdeš? Mám rande, ale na zítřek máš zajištěné ty další reprodukce. Musíme všechno probrat. Ano, ale ty to zvládneš sama. Užijte si to. Van Goghova technika se nazývá impasto. Jste se mnou nervózní. Co? Ne, nejsem. Čas trávil v Arl... Tam namaloval slunečnice. Všechna mistrovská díla za jeho života sotva uznávali. Jo, soucítím s ním. Je z rodiny, ne? Já taky. Je toho moc. Včera jsme šli jen po povrchu. No, aspoň, že přišel a snažil se. To bude tím, že na tebe dost letí. To se ti zdá. Ne, sleduje tě, když ty se snažíš nedívat se na něj. Nechci ho povzbuzovat. Ahoj, Marshle, jako vždy. A já karamelové macchiato, prosím. Jasně. Zvuď tě. O, děkuju. Víš, přijde mi jako fajn chlap. Ale já už nechci míchat práci a milostný život. Stačil mi Rick a jeho příšerná kritika. Volal mi. Rick? Já se neozvala. Nechci debatovat o minulosti. Bojím se, že začne mluvit o malování a to teď řešit nehodla. Proč ho jen nevyslechneš? Vždyť už nemaluju, tak je to jedno. Ty, nepomohla bys mi dneska večer s doučováním Toma v ateliéru? Ne. Třetí kolo patří na tříkolku. Nic si nenamlouvej a řekni jo. Jste na to s Tomem sami. Ty to zvládneš. Na zdraví a děkuji. Co víte o bratrovi Van Gogha, Theovi? Byl prodejce umění v Paříži. Jméno dostal po otci, který neměl umění rád. Jako já a můj starouš. Umění neměl na radaru. Co vlastně dělal? Byl v armádě. A máma? Umřela, když jsem byl kluk. To je mi líto. To nic. Můj otec taky umění nefandil. Byl inženýr a všechno muselo sedět. Když se rozešli, tak jsem mu posílala obrazy. Ale přestala jsem. Byla jsem mu lhostejná jako máma. Víte, proč malujeme? Abychom ze sebe dostali křivdy minulosti. Terapie uměním? Jo. Mariňák byl dobrý učitel. To byl. A teď zase práce. Tohle je výborná ukázka trojrozměrné techniky. Použité barvy a jejich intenzita. Vyzařují cit. To je tvůj soukromý žák? Ne, vlastně ano, tedy ne tak docela. Jo, aha, tak. Víte co, vezmu Vincenta na procházku, abyste si mohli popovídat. Uvidíme se.
Ahoj. Je malíř. Jeho obrazy budou na té výstavě ve škole. Cítím se tak trapně. Oh, ale nedělej z toho vědu. Byla to jen pusa. Nechci míchat svůj osobní a profesní život. Je toho nějak moc. Srdce se zavřít nenechá. Není umění právě o tom? To už se nesmí stát. Co, učení? Vy víte co? Snad ne. Nebudeme se líbat, ano? Jen ta výstava a ve spojení s Van Goghem je až dost. Nemůžeme si to víc komplikovat. Tak jo. Myslím to vážně. Jo, bez líbání, chápu. No a co když to nezvládneme s tím příbuzenstvím? Nezačínejte s tím. Nezačínat, když jsem nepřestal. Na nic jinýho nemyslím. Jo, to já taky. Proč ta práce tolik znamená? Asi chci mít stabilní příjem. Už nemaluju, jak jste asi pochopil. Chci změnu a plně se věnovat učení. Učíte na kurze? Ale je historie umění nezajímá. Chtějí jen malovat koláčky a bavit se. Co je na tom zlýho? Tak mi řekněte, jaký je smysl umění, doktorko. Vzpomínat na minulost nebo oslavovat nádhernou přítomnost? Hm? Jsme tady. Proč nepozvete pravýho umělce? Vy jste umělec. To pochybuji. Jinak byste takhle nemaloval. Naskoč, Vincente. Modrá je vážně vaše barva. To jsem nevěděla. Pro vás? Jako vždy, prosím. Ano. Taky. Díky. Hned to bude. Všichni mý kolegové jsou na vás zvědaví. Musím se vyhýbat zborovně oblouky. Dalo by se to ještě zastavit. Myslete na to, že jste s Van Goghem příbuzný. Tak, tady. Děkuji. Díky, prosím. A to mě děsí ze všeho nejvíc. Zaplnit mezery ve vašem rodokmenu. V mém rodokmenu. Dusno. Chápete, co vlastně děláme? No tak jo. Asi musíme začít u babičky. Dobře. Její jméno? Alice. No a její otec byl váš pradědeček a teoreticky Van Goghův syn? To asi jo. Co o něm víte? Byl krejčí a imigrant. Takže jsem přijel z Holandska do přístavu na Ellis Island. Neuměl anglicky, imigrační úředník mu dal jiné příjmení, víc nevím. Tak jo. Neobjednali jsme si. To je na nás. Uzavřeli jsme s kolegyní sázku. Na vás dva. Ne, to mi venčí psa na vaše doporučení, takže děkuji. Ale ten pes tady není. Jen divný zprávy na ubrouscích. Prosím, a k tomu mu koupíte kafe. Už to na lidech poznám, ale vás nechápu. Ne, my k sobě nepatří. Pomáhám s projektem v umění. A já už měl v hlavě příběh. Našla inzerát, venčují psa a zamilovali se. Jen přátelé. Ano. Dobrou chuť. Pak se třeba zamilujete. Tak jo. Ukážu vám něco speciálního. Jo? Páni, úžasné. Hodně vzácné. Více barevné tulipány nemýváme. Poslední dobou se cítím holandsky, takže si vezmu tucet. Přítelkyni se budou líbit. Ne, jsou pro mě. Všechny květiny maluju na obrazy. Proč jste to neřekl hned? Je to tak trochu soukromé. Nemusíte skrývat, že jste umělec, když jste... To, kdo jsem, si nechávám pro sebe. A stejné je to s obrazy. Umění je v odvaze podělit se o něj. To říká manžel o hudbě. Styděl se hrát na veřejnosti a teď ho nedostanou z pódia. Co se stalo? Potkal mě. Aha. A já mu řekla, že je skvělý. Víra dokáže zázraky. Děkuji. Není zač?
Ráda bych někdy viděla váš obraz. Tenhle určitě uvidíte. Co? Jak vám to jde? Ani se neptej. Musíme toho tolik stihnout. Jako připravit prostory, vybrat rány, udělat katalog. Jak to jde mezi tebou a Tomem? No, jeho obrazy jsou úžasné. To je na tomto výbor. Myslím po osobní stránce. Jsou chvilky, které musím udržet. Tak mi přijde, že se tu někdo bojí, že mu zase ublíží. Ten popis se hodí na všechny. Nejvíc na mě. Haló? Ahoj. Jedu kolem, tak jsem se zastavil. Zajdeme na oběd? Zvu tě. Mám jednání a už jdu pozdě, Riku. Je fajn tě zase vidět. Omluvte mě. Promiň, tohle jsem nečekala. Párkrát jsem ti volal. Jo, mám moc práce. Vyhýbáš se? Ne docela. Vlastně tak trochu. Promluvme si o tvé práci. Radši ne. Jde o to, Riku, že já už nemaluju. Měla bys. Ne po tvé kritice. Necháš si to vysvětlit. Ne, musím učit. Až změníš názor, tak dej vědět. Dobře. To jsem já. Promluvíme si? Mám si dát salát s grilovaným kuřetem nebo s grilovaným lososem? Harp. Nechtěl jsem ti tou kritikou ublížit. Chtěl jsem motivovat tvé ambice. To jsi to musel otisknout? První výstava. Vím, že se mám co učit. Můžeš být dobrá, přímo skvělá, ale jsi příliš opatrná. Jako malíř nebo v životě? V oboj, podle mě. Tenhle názor nemáš sám. Podle kritiků je práce příliš technická. Nechci, abys přestala malovat. Pozdě. Teď se soustředím na učení. Chci ohromit školní radu jako kurátorka na výstavě ve škole. Slyšel jsem. Slyšel? Co? Trochu se bojím malíře a jeho spojení s Van Goghem. Záleží jen na jeho talentu. Snad to není podfuk. Jsme tu kvůli malbě a mým nedostatkům. Ano. Ve tvých pracích nevidím tebe. Tvé pocity. Tvou perspektivu. Bez toho jde o nanášení barev na plátno. Bez tvého vnitřku to nikoho neosloví. No, to právě nechci riskovat. Jen zkusila a neuspěla. Neuspěješ, když to vzdáš. A ublíží, když to zkusí. Umělcům, které obdivuješ, to za to riziko stálo. Tak co? Už víš, které obrazy dáme na pozvánky? Pivoňky. Maloval je, když mě poznal. Ty květy létají. Máme 2 týdny do výstavy.
pozvánky rozešleme hned. Začnu dávat dohromady seznam. A pozvi Viktorii Bainbridgeovou. Ano, galeristka dostane Toma na výsluní. Ty voňky můžou vzbudit zájem. Hned vedle jeho předků. A pošli pozvánku do galerie na Newburn. Jasně. Díky. Už jste rozeslali pozvánky? Ještě ne. Pošlete jednu manželce děkana a každému docentovi domů. Dobře. Ano? Jistě. Díky. My ale spřádáme pavučiny. Čím dál zamotanější. Ano, a se mi přebírá vedení. Rusher jede svoje tempo nalevo. Burger chce vyhrát, ale je to Semi, která přebírá vedení a míří do cíle. Tak jo, to by stačilo. A teď spolu naučíme něco tady Vincenta. Tak jo, kdo půjde jako první? Semi, tak ty. Plácnout? Tak jo, hodná holka. Paráda, tak jo. Bruisere, jsi pašák. Co uděláme? A zkusíme štěkat. Sleduješ to? Štěkej. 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 Jo. Hodnej, kůl, hodnej, hodnej. Viděl jsi? Tak se to dělá. Dobře, teď ty. Ukaž se, princi. Udělej svou nejoblíbenější věc. Lej. Haha, viděl jsi? Jako hodinky. Tak jo, Vincente, sedni. Nevím, co s ním udělám. Vincente, sedni. Sedni. Fajn, to nic. Tak příští týden, co myslíš? Necháme ho u nás? Je místa dost. Už zase. Chce to předělat celou elektriku na lodi. Jsi bez topení, bez elektřiny. A do té střechy ti zatejká čím dál tím víc. Nevím, hádám, že tě to vyjde. Tak na 10, možná na 12 tisíc. To je hodně venčení psů. Já hodně práce ti udělám, abys i něco ušetřil. Díky, Franku. Já. Co to tvoje malování? Brzy budu mít výstavu. Ale kdo ví, jestli něco prodám. Překvapilo by mě, kdyby ne. Nedělej si hlavu, začnu s opravama hned a pak se domluvíme. Toho si vážím, Franku. Už to je hrozný tlak, jak se to na mě hrnu. Ne, já to nepohrnu. Pochop, malování to byla terapie. Ale teď to znamená víc. Jenže je to nepraktický. Nevím, jestli si tím vydělám, chápeš? Jo, ale... Nejvíc záleží na tom, jak trávíš dny, a ne na tom, kolik ti dávají. Jsi moudrý muž. Jo, to mi říkaj. Všichni mi to říkaj. Doktorko Higginsová, zastihl jsem vás. V pátek pořádám koktejlový večírek a rád bych vás pozval. Oh, děkuji, pane Browningu. A přiveďte Toma Beckera. Jeden kolega znalý Van Gogha by ho rád poznal. Jistě si budou mít o čem povídat. Ve světě umění je velké vzrušení. To zní jako skvělý večer. Dobře, těším se. Díky. Každý den jen další překážka. Teď ještě večírek. Harper. Oh, to je dobře, zdraví. Že jsi tady. Moje loď se rozpadá. Lars pořádá večírek. Venčím si, abych si vydělal na opravu. Pozval odborníka na Van Gogha. Jsem bez elektřiny, jak mám tu výstavu stíhnout? Já bych možná měla řešení. Harper má ateliér, buďte tam, dokud neopraví loď. Dokončil bych obrazy. To by šlo. A můžeš ho připravit na večírek s expertem. Stojí to za úvahu? Ano, stojí. Uvažujte rychle, nemáme moc času. Tak jo. Ahoj, Linci. Ahoj. Tak co už přijal Tom tu tvoji nabídku? Vždyť to byla tvoje nabídka, vzpomínáš? Proč jsi to udělal? Nechápu, co je v tom za problém. Však víš, už takhle je to komplikované. Bude divné mít ho tady hned u domu. Jo, divný, a v čem? Mám někoho přede dveřmi. Tak to by ses měla podívat koho. Zavolám. Tak jo. Dělám.
Ahoj, Vincente, jak se vede? Berete nabit chudý umělce? Ahoj. Ahoj. Zkouším ho vycvičit. Ano? Mhm. Sledujte. Vincente, sedni. Na příkaz nic neudělá. Opravdu? Ano. Tak teď sledujte. Vincente, nesedej si. Beru zpět, jde vám to skvěle. Jo. Co dodat, je milej. Pojďte se zabydlet. Aha. Vezměte to. Vy máte ateliér, umíte malovat a netvoříte? V loni jsem měla výstavu. Nic se neprodalo a kritika byla hrozná. Umění je subjektivní věc. Van Gogh prodal jen jeden obraz a teď je za milion. Mě bohužel v závěti vynechal. Znám své hranice. Rembrandt, Picasso. Velcí malíři definovali umění. Já jen vybarvuji mezi čárami. A co prorazit skrz ně? No, nemám to v sobě. S tím jsem se smířila. Ve skříni jsou deky navíc. Doufám, že vám nevadí rozkládací postel. S těma já se důvěrně znám. Bydlel jsem po známých a příbuzných, když jezdil táta na mise ven. Bylo to těžké? Pro syna vojáka. Pak jsem se dal taky k armádě. Nic jiného jsem neznal. Až doteď? Přesně tak. Musím známkovat písemky, takže zmizím. Dobře. Jo, aha. Ještě Vincent. Aha. Má to tu rád. Pojď, kámo, tady je. Děkuji, jo. Bez líbání. To by mě ani nenapadlo. To mě uklidňuje. Ale vás to napadlo. Protože se tomu vyhýbám. Dobrou noc. Dobrou. Když to přežijeme, zaměříme se na výstavu. Kdo má být ten expert? Nemám tušení. Jsem host. Dostanu aspoň koktejl, než mě bude zkoušet. Bude to dobré. Kdo si má pamatovat tolik informací? Kdo byl ten druhý malíř v Arles? Paul Gauguin. Gauguin. Dost se mi plete, kdo maloval co kdy a proč. Všetně mých věcí. A to jsem si chtěl jen tak malovat na lodi. A sám. Dobře, zapomeňte na fakta. Důležité je umění, žádné odpovědi. V jednom muzeu visel Matisův obraz vzůru nohama a nikdo si toho nevšiml. Mm-hmm. Jo, kurátor řekl, že umění je jako láska. Volné interpretaci. Tomu věříte? Ano, věřím. Tomu o té lásce? Láska je záhada. Pro mě ne. Když je, tak je. Víte? Někomu se chce na procházku. A někdo tu chce změnit téma. Co si o tom myslíš, Vincente? Víte, ostatní psi jsou dvakrát tak velcí, ale Vincent vždycky vede smečku, že jo? Že jo, Vincente? No tak, dej mi pusu. Uj, Vinci, kolikrát mám opakovat bez líbání? Příkazy neposlouchá. Já taky ne. Měla jsem dva předměty, jsem roztěkaná. Doktorka začíná pochybovat. Ještě jdu na kus malování. Samé vyučování. Nikdo nehodnotí mou práci, ani já. Linci, projdeme si rozvrhy. A ano. V mé kanceláři? Samozřejmě. Dobře. Je všechno v pořádku? Ano, připravuji výstavu, zvládám výuku. Výuka má přednost. Přemýšlela jste o předmětech na příští semestr? Ano, ale nemám nic definitivního. Dobře. Ahoj, jsem Nancy. Tom, těším. Buster nedělá problémy. Dobře. Až na to štěkání. Je hodně hlasitý. To nevadí. Vrátí se v pořádku. Díky. Jistě. Ahoj. Tak, bando, jdeme. Běžíme.
Začal nám další dostih. Ano, a Vincent vyráží jako první. Sem je hned za ním. Kdo pak se nám to tu prodírá vpravo? No, pro pána. Přejete si? Zdravím, doktorka Higginsová. Máme schůzku v 10 hodin. Z Cambridgeského institutu umění. Připomeňte mi, o co jde. Samozřejmě. Pořádám ve škole výstavu a doufala jsem, že byste mohla přijít. Jen pokud jde o známého umělce. Tom Becker. Toho neznám. Ale poznáte talent. Mohu? Ukažte. Tedy má jistý potenciál. Který podle mě umí správně využít. Působivé. Tak dál. Kde vystavuje? Ještě nikde. Byla byste první, kdo by jeho obrazy umístil. Dobře, že jste neodbytná. Můžeme vás čekat na vernisáži? Ozvu se. Skvěle. Jo. Dí, ať si to nepokazíš. Dobře. Díky za váš čas. Už jste přečetla mou esej? Ano, je příliš krátká. Pište o tom, co vás osloví. Obraz, umělec... Uvidíme se zítra na večírku. Ano, doktore Browningu. Očekávám, že přivedete i prapravnuka Van Gogha. Promiňte? Neslyšeli jste o talentu, který objevil? Vernisáž je prozvané. Se studenty jsem to neprobírala. Jsem si jistá, že by je to zajímalo. Mě určitě. Mě taky. Tak je na čase o tom začít mluvit. Možná. Jdeme na oběd? Ne. Co se děje? Ty jsi to neviděla? A co? Stránku školy. Co tam je? Lars jim vnutil článek o výstavě. S menším úvodem o Tomovi Van Gogovi. Ale no jo, teď o tom ví celá škola. Vymklo se nám to z rukou. Víš co, Vinci? Teď máme chvíli, abychom probrali pár věcí. Můžeš mi s něčím pomoct. Hele, tvoje panička se mi líbí. Ale chci vědět, kdo je ten Rick. Patří k ní? Patří. Jo, stačilo zavrtět hlavou, díky. Takže ne, beru to jako ne. Jasně. A má oblíbenou barvu. Modrou? Neštěkej, jestli jo. Tak jo, díky, kámo, vážím si toho, opravdu. Chlap s chlapem, tobě můžu věřit. Pojď se. Přitul se, víc se přitul. Patříš sem. Jsme parťáci. Kamarádi. Klimt byl jedním ze zakládajících členů vídeňské secese. Ve skupině byly zastoupeny i prvky naturalismu, realismu a symbolismu. Jak víme, ke Klimtovi patří symbolismus, ano? Jak víte, že Tom Becker je příbuzný Van Gogha? Probíráme Klimta. Myslíte, že talent se dá zdědit? Kdyby byl dobrý, nenesou to geny. To na zkoušce nebude, ale Klimt ano. Měli tolik otázek, že mi došly odpovědi. Přesně to se mi stane na večírku. Divím se, že jsem to nečekala. Tak jo, víte co? Konec učení. A konec starostí. I malování dáme přestávku. Večírek je zítra. Taky musíme jíst. Jde se někam na pizzu.
Bude zábava. Umíte se bavit, doktorko? Pro pána, to je dobrota. Nebo je to společností. Nebo trochu obojí. Máte ty nejpodivuhodnější oči. S takovými zlatými tečkami. Prostě umělec. Kdo jiný si všimne takového detailu? Je toho víc. Rty se kroutí nahoru, když se smějete a ten růžový nádech na tvářích? Kvůli vám se barví do ruda. Pěkně děkuji. Ta barva vám sluší. Tak ale méně flirtování a víc pici. Jak chcete, doktorko. Je to dobrota. Já se vyznám. Co jiného se mezi turnusy dalo asi tak jíst? Vím, jaké to je. Dovážené jídlo bylo u nás pořád. To máme společné. Ano, to máme. Improvizované večeře i tu samotu. Vidíte mi do duše. To je špatně? Ne. Ne. Až na ty rudé tváře. Kéž by byl způsob, jak se přiznat a nemít to nad hlavou jako giloty. Nevím jak, ani kdy a ani co říct. Vystavovat své obrazy, to je pro mě veliký tlak. Co je? Proč je to tak těžké? Je to jako s tím rudnutím. Vydávat se na odiv. A já to tak mám s obrazy, jsou mojí součástí. Kterou stojí za to znát. Tohle je velká odměna. A co? Ty a já. Třeba jo. Studenti chtějí mluvit už jenom o prapravnukovi Vincenta van Gogha. Jo, doktor Martin a celá rada zrovna tak. Musím z toho ven. Nesmím mu to ovlivnit kariéru. S tím bych nemohla žít. Zdravím, doktore Browningu. Zrovna... Si povídáme o tomu Beckerovi a jeho úžasných obrazech. Už se těším, až ho poznám. Večírek je za pár hodin. Přijďte včas. Jedu se převlec. Jo, a děkan Whitney a jeho žena se k nám také přidají. Oh, výborně. Jistě, to bude výjimečný večer. To rozhodně. Jedu pozdě, ne, byl jsem venčit. Večírek je od 7, je čas... Chci odbourat to napětí. Chápu. Vezmeme Vincenta. Vincente? Co? Přijde na povel? Někdy jo? No ne. Hej, Vinci! Tak tohle bych chtěla oslavit. Učím ho si sednout. Vážně? Zkusím to. Vincente, sedni. Sedá si až tak na 10. příkaz, aby zapadl mezi ostatní. Ty se hned posadí, ale naučí se. Získal si mé srdce. A je to vzájemné. Doufám. Takže já se jdu převlec. Jo, jasně, já taky. Jdeme. Tak co myslíš? Dobře. Umělec a kravata. Lepší? Vypadáš úžasně. Díky stylistovi Vincentovi. Je to večírek s koktejlem. Jsme pěkně oblečení. Tak jako na první rande, že jo? Neuvěřitelně komplikované rande. Kéž by to už skončilo.
a nikdy neskončilo. Dnes vypadáš skvěle. Žádné líbání. Vítejte, jsem hostitel doktora Lars Brauna. Tom Becker. Nijak zvlášť se Van Gogovi nepodobáte. Všichni vás tu touží poznat. Tady je doktor Martin, vedoucí naší katedry. Jsme nadšení z vaší výstavy. Vaše příbuznost s Van Gogem vzbuzuje velkou zvědavost. Snad má práce bude mluvit sama za sebe. A děkan Whitney s manželkou Lisou. Toto je malíř, na kterého jsme se všichni těšili. Tom Beck. Zdravím. Těším tě. Dobrý den. Vzrušující chvíle. Rád vám představím odborníka na vše kolem Van Goga, Ricka Abbotta. Říkal jste, že je to kolega. Nebylo vhodné představit ho jako bývalého přítele. Rick Abbott. Ochraňuji Harper a jak slyším příbuznost s Van Gogem, tak pochybuji. Když vidím jeho obrazy, cítím velkou pokoru. Které ve vás vzbuzují největší pokoru? Nejvíc Hvězdná noc a díla z jeho pobytu v Arles. Takže období zrodu jeho postimpresionismu? No, dalo by se říct. Jeho emoce se propojily s tím, kdo se na obraz dívá. Jeho díla jsou víc osobní, což převzali ostatní. Takhle pěkně jsem to neslyšel. Souhlasím. A jak jste vlastně příbuzní? Babička byla z Holandska, ze Zordentu. Její otec nemluvil anglicky, takže mu imigrační úředník zapsal nové jméno. To se stalo i mému dědečkovi. Babička schovávala všechny mé obrazy a doufala, že půjdu v jeho stopách. A jak předpověděla, stal se z vás malíř. Ráda bych šla na vaši vernisáž. Nedostali jste pozvánku? Ne. Harper? Tady je, paní Whitneyová. Ty voňky jsou dokonalé. Pěkná práce. A velmi připomíná Van Goga. Na objev doktorky Higginsové a na výstavu Toma Beckera. Na zdraví. Mělo by se mi ulevit, ale cítím se hrozně. Jo, já taky. Doktor Martin byl pyšný. A děkanova manželka nám fandí. Všichni lidé, kterých si tak vážím. Tohle nejsem já. Tancovat kolem pravdy. Já se takhle cítit nechci. Nestojí to za to. Co budeme dělat? Napravíme to. A čím dřív, tím líp. Jen vymyslet jak. Už je mi líp. I když mám zamotanou hlavu. Mně taky. Jdeme? Ty maluješ? To je skvělý. Nebudu tě rušit. Ne, já jen opravuju, přemalovávám a začínám znovu. To přijde, jen se netrap. Peyton chce obraz, podle kterého by studenti malovali, ale veselé motivy mi nejdou. A zátiší taky ne. Dovolíš? Tak na to nemysli, jen maluj prostě, co chceš. Maluj, co cítíš a co nejde vyjádřit slovy. To se ti řekne. Naštěstí se protiklady přitahujou. Už musím do práce. Je pro mě učení to pravé? Už ani nevím, kam patřím. Upřímné doznání. Kéž by to šlo i na plátno. Doktorko Higginsová, přepsal jsem tu esej. Je o Van Gogovi, díky vaší výstavě. Ráda si ji přečtu. Děkuji. Chtěl bych na vernisáž. Dostanu se na seznam? Pozvánky už jsou rozeslané. Promiňte, pospíchám do třídy. Chceme se s Tomem přiznat. Dobře. Ale snad radši až po vernisáži. Je za pár dní. Jo, tak jo. Ale komu to říct? A hlavně jak? Začni u doktora Martina. Lindsay říká, že máme počkat až po vernisáži.
Tolik lidí přijalo pozvání. Možná má pravdu. I Viktorie Bainbridgeová. Z galerie Bainbridge. To je úžasné. Tak jo. Ale po vernisáži se přiznáme. Vezmu doktora Martina diskrétně stranou, abych ho nijak nestrapnila. Dobře. Tak jo. Mezitím musím vyvenčit pár psů. Mám zákaz, ale potřebovala si to. Ano, potřebovala. Jdeme. Nevím, co říct. Líbí se vám? Je nádherný. Jste tak dobrý a nechcete to ukázat? I to, že malujete kupované květiny, jste mi pověděl jako tajemství. Kdybych já byla takhle dobrá, všem bych to ukázala. No, vážím si toho. Záslužná činnost. Ahoj. Zařaď se. Nemotej se tu. Pane Becker, to je překvapení. Co tu děláte s tolika psy? A... to jsou psi mých sousedů, jo? To jste asi milovník psů. Jo. Neměl byste připravovat výstavu? Co je? A není tohle pes doktorky Higginsové? No, ano, ano, občas ho pomáhám venčit, ale už musím jít. Chci malovat, víte? Tak jdeme, poběžte. Jo, a kde vlastně bydlíte, pane Beckere? Taky mrkev a kukuřici. Mm-hmm. A kápy kvůli barvě. Umělecký salát? Ať chutná, jak vypadá. Potkal jsem dnes Larse. Co? Kdy? Vzal jsem si do parku. Byl tam. Viděl tě venčit psy? To je špatně. Má tě za umělce. Tak... jsem malíř, který náhodou venčil psy? Promiň, já jen... to je ten problém selhání. Vytlačí štěstí. Jo, to vím, dík. Já tě neobvinuju. Já se obvinuju, což je mnohem horší. Ha, ne. Promiň, jsem vystresovaná. Mrzí mě, že si neužijeme večeři. To je to poslední. Tak dobře. Jdu si pročistit ven hlavu. Fajn. Skvělý, krásně zapadl mezi smyčky. Aha. Tak jo. Užijte si to. Díky. Jdeme, parto. Utíkáme. Přidej, jo. Vincent už zase vede. Do toho, Vincente. Přidej, kámo. Skvělý. A zase máme útok zleva, jo. Promiňte, nechci obtěžovat, ale všiml jsem si vašeho psa. Bastra. Víte, hledám někoho na venčení psa. Aha, Tom chodí s Bastrem dvakrát denně, je spolehlivý a chodí včas. Tak to je opravdu skvělé. Děkuji. Není zač. Mějte se. Doufám, že tou výstavou vydělám víc. Jo, ale nedělej si hlavu, nepospíchám. Je to všechno. Dobře. Jak to jde? Koukám, že teď maluješ jako divej. Vlastně pořád a nesmím přestat. Je ti jasný, co bude v další kapitole tvýho života? Asi jo. Potkám ženu a život se obrátí vzhůru nohama. Kterou? Harper? Tu s tím jsem? Jo.
Ta je moc milá. Už jsem se zamiloval. Jo? Na tom není nic špatného. Cítí to stejně? Možná, já ani nevím, těžko říct. Je to komplikované, víš? No jo, to v lásce vždycky. Zdravím, přejete si? Hledám pana Toma Beckera. Zrovna jste se minuli. Škoda, chtěl jsem s ním mluvit o jeho obrazech. Je fakt dobrý, že jo? Ano, jsem velký fanda. Jo, narazil na to náhodou a ukázalo se, že má talent. Takže malovat se neučil? Ne, jen na terapii v nemocnici pro veterány, jinak ne. No, ušel dlouhou cestu. Začneme s pivoňkami. Jako první musí být to, co bylo na pozvánkách. Jo, dokonale. Tak, co myslíš? Je skutečně tak úžasný. Ten obraz? Mluvíme o obrazu? Políbil mě. V dešti. Tak magické. Nevím si s tím pocitem rady. Víš, co se říká, láska je i sáska. A je fakt, že umí. Inspiruje mě. Už zase maluju. Každým dnem jsem odvážnější. Proč o tom šeptáš? Já maluju jako dřív. Ano, to je ono. Já vím, Vince. Taky jsem nervózní. Nespím. Já taky ne. Přeju si, aby to šlo hladce, aby se ti dařilo, ale chci říct pravdu a tak si v hlavě přehrávám, co řeknu. Cítím to stejně. Ať se stane cokoliv. Jo. Budeme v pohodě. Zítra touhle dobou už bude po všem. Až na tu část slíbání. Už teď je mi trochu líp. Thank you.
Můžeme sem zajít až zítra. Přítomnost umělce na vernisáži se vyžaduje. To mi zařídil příbuzenský vztah. Tvůj talent je nejdůležitější. Ten tady zůstane i po tomhle večeru. A co bude s námi? Další procházky při měsíčku v dešti. Vidím v tom Van Gogha. Má skvělé oko pro detaily. Oh, tenhle obraz je úchvatný. Zamilovala jsem si obrazy fialky a teriér. Rozhodně chci oba dva. To, abych si zašel pro šekovou knížku. Výstava předčila mé očekávání. Děkuji, doktore Martin. Díky. Zdravím, Viktoria Bainbridgeová. Oh, děkuji, že jste přišla. Jsem ohromena vaší prací. Obvykle nezastupuji neznámé umělce, ale vy jste zcela výjimečný ve všech ohledech. Nevím, co na to říct. Právě jste vyhrál. Usmějte se a podepište to. Když jsem slyšela o Van Gogovi, nevěřila jsem, ale teď říkám, že věřím. Doufám, že budete hodnotit mou práci a kvalitu. Samozřejmě, ale váš rodokmen vám otevře hodně dveří. Promluvme si. A o čem? Už vím, že seržant Tom Becker je podvrh. Vymyslela jste si spojení s Van Goghem kvůli výstavě a zajištění práce ve škole. Udělám, co chcete. Nezničte tomu. Vážení hosté, mám pro vás důležité oznámení. Podle všeho nás mylně informovali. Neexistují důkazy o tom, že Tom Becker je potomkem Vincenta Van Gogha. Doktorko Higginsová, je to pravda? Omlouvám se, za všechno můžu já. Ne, takhle ne. Všem vám dlužíme omluvu. Udělali jsme hroznou chybu. Je mi to upřímně moc líto. Ten výraz doktora Martina. Chtěl jsem to Bainbridgeové vysvětlit, ale co pak to šlo? Výstavu zítra strhají. Linci zařídí odvoz obrazu. Zasloužili jsme si to. Ne, ty ne. Já si to zasloužím. Lítosti je dost pro oba. Zaprodala jsem se. A proč? Abych měla plný úvazek? To ani nejsem já. A co teď? Musím se lidem omluvit. Taky se pár lidem omluvím. Jen slib, že nepřestaneš malovat. Neboj, vždyť to ani nejde. Hele, to přečkáme. Slibuju. To je ta nejhorší noc. Ale tobě věřím. Že mé zaměstnání zde je minulostí, ale proto tu nejsem. Ráda bych se vám osobně omluvila. I když vím, že je to neomluvitelné a jsem si vědoma toho, co to bude stát vás a fakultu. Jak dlouho jste si tu řeč chystala? Dlouho. Měla jsem být od začátku upřímná. Časem se z toho stane vtípek, který si budou studenti vyprávět. A škole to nijak neublíží. Což se nedá říct o vaší kariéře. Což přijímám. Ani nevím, jestli to pro mě je. Budu taky upřímný. Není. Na učení se nehodíte. Ano. Toužila jsem malovat. Ale ztratila jsem nervy a
chtěla být někým jiným. Znáte to těsné pořekadlo, kdo umí, umí a kdo neumí, učí? To je omyl. Ti, kdo učí a učí skvěle, se pro učení narodili. Zjistěte, pro co jste se narodila vy a nenechte se nikým zastavit. Vy jste výborný učitel. Tak hodně štěstí. Děkuji. Nemám moc času. Nechci zdržovat, přišel jsem se osobně omluvit. Vám především dlužím omluvu. Musím si chránit pověst a pro své klienty si ji musím zachovávat. Fakt, že jste uvažovala o mém zastupování, znamená víc, než tušíte. Nemusel jste si vůbec nic vymýšlet. Vaše práce je tak dobrá, že kritiku ustojí. Máte velký talent. Tak si ho važte. A věřte mu. Děkuji. Kariéra profesorky v jedné krabici. Mám pro tebe i dobré zprávy. Jaké? Žena děkana koupí 2 Tomovy obrazy. Vážně? Víš to jistě? Ano, řekla doslova a poslouchej. Je mi jedno, s kým je a není příbuzný. Chci se doma dívat na jeho obrazy každý den. Líbila se mi, už vím proč. Takže Tom si nechá opravit loď. To je senzační. A co bude s tebou? Budu v pohodě. Zůstaly mi kurzy. Tady jsem byla omylem. Malování je to hlavní, co chci dělat. To jsi na správné cestě. A se správným chlapem. Přesně tak. Když se na obraz podívám, začnu se usmívat. Co vám dlužím? Jen menší provizi. Zákazníkům se obraz líbí. Jeden ho dokonce chtěl koupit. Mohl byste tu vystavovat? Jako v malé galerii? Ano, děkuju. To by bylo fajn. Co ty na to? Je to tak romantické. Moc hezké. Jdeme. Vinci, další krásný den na procházku, co? Jsi jako na nějaké misi. Počkej, zastav se. Zastav. Vinci? Kem? Zkusíme to ještě jednou. Počkej. Vinci? Sedni. Počkat, uvidíme, jestli to nebyla náhoda. Ještě jedno. Postav se, vojáku. Takže, Vincente, sedni. To je zázrak. Hodnej kluk. Už se těším, až to ukážeme Harper. Pojď, běžíme. Vincent je dneska super pes. Vážení, máme překvapení. Teď jim to ukážeš? Tak jo. Vincente, sedni. Hodnej kluk. To je úžasné. Ale já mám taky překvapení. Vzpomínáš si? Jako si zapamatuju tohle. Umění imituje život, co imituje umění. Jsem ráda, že chodím na tenhle kurz. Kdybych do tebe nevrazila a neměla psa, kde bychom teď byli? Vincent by nás dal dohromady. To je osud. Dobře, já ho beru. Jdeme. Chci tě namalovat tak, jak teď vypadáš. Potřebujeme další stoje. České znění připravili
Jolana Hán-Smičková, Michal Holán, Marcel Vašinka, Bohdan Tůma a další. Překlad Jana Hrubá, úprava Nataša Čermínová, zvuk Martin Hale, produkce Zdena Sirotková, vedoucí výroby Kristýna Pavlíková, vedoucí dramaturg Olga Potužáková, šéf-producent Jaroslav Richter, režie českého znění Martin Kott. Ve studiu Babidaby SRO vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2019.